společnost GRB Regio vám přeje příjemnou cestu. Příští zastávka Bodinem. Tam zadu. Ale já musím na paní práchu. Tam zadu.
use the self-service ticket system to purchase a ticket. Thank you.
zastavíme.
Zastávka Dulkovice nad Blanicí. Self-service ticket system to purchase a ticket. Thank you.
you about the system. Please use the self-service ticket system to purchase a ticket. Thank you.
self-service ticket system to purchase a ticket. Thank you.
self-service ticket system for purchase of tickets. Thank you.
self-service ticket system to purchase a ticket.
koupení jízdních dokladů prosím využijte samoobsluhový odvolávací systém. Please use the self-service ticket system to purchase a ticket. Dobrá na Šumavě. Zastávka je na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko na dveřích.